Dámy a pánové, naším dalším hostem je Amar Ibrahim. Amar Ibrahim původně pracoval jako řidič, myslím, že jo, nebo něco takového, ale dneska už, nebo řadu let se specializuje na záchrana, jak se to dá nazvat? Kurzy přežití. Kurzy přežití. Ano. Buď si to můžu u vás zařídit jako zážitek, objednat, anebo jako, že se naučím přežívat. Samozřejmě. Tak to já bych si s vámi rád vyzkoušel, abych poprosil, připravte nám tady kus přírody. A to znamená, že si vyrazíme do přírody. Vyrazíte do přírody a naučíte se rozdělávat ohně. Tak to je ideální. Získávat vodu, prostě přežít. Když se někde ztratíte, tak... No, no tak se tady uděláme. Tak to je samozřejmě to malinko kamuflovaný, ale takovou iluzi, že jsme v přírodě, nám to udělá. Samozřejmě. A vy mě vlastně budete moct říct, co vlastně všechno případně odabsolvujeme, že jo? No, určitě. No, dostanete tak... takzvanou... Ne, tak to nechte až tam, víte co, já se oblíknu jako na cestu. Určitě, určitě. Já si tadyhle přendám zatím port, než to udělám. A to, že já tam nemůžu jít v saku, že jo. Nemůžu jít v saku do přírody, že jo. Vy jste mi neodpověděl, nemůžu jít v saku no, do přírody. No, nemůžete, samozřejmě, že? Samozřejmě. No, ale můžete, tak si, můžete se... nechal. No, můžete se v něm ztratit, ale taky tak. Ne, tak já si... Nevybíráte si obličení. Tak počkejte, já si to... Já si vezmu tradiční české. Co? To si vezmu, tak já poznám, co si mám vzít kam. Čepice na hlavu, já poznám. Tak. Jako já si beru typicky české, jako... Tohle nic, tohle je hračka, kdyby jel Klaus okolo, jo, tak. Ale, tak dejme tomu, že jsme jako v přírodě, já se jako natáhnu, dejme, je jedno, jestli to je nížina nebo hory, nebo... Absolutně, je to jedno. Absolutně jedno. A teďko... Se třeba ztratíte. Jsem se ztratil, potřebuji tu pár dní pobejt. Pár dní pobejt. A mám hlad, žízeň. Máte takhle KPZ-ku. KPZ-ka. Poslední záchrany. Tu si nechte, to je vaše, já otvíru tady, to se pak blbě skládá. To je vaše, budeme dělat tadyhle tu. Budeme dělat tadyhle. No, s tadyhle tý budeme používat. Čili až mi, jak si odumřete, tak já si odevřu tu svoji. Samozřejmě. Dobře. Možná někdy budete potřebovat. Dobře. Tak si odevřeme tuhle tu, jakože... No tak to nevypadá moc nadějně. Já myslím, že bychom s tím přežili. No přeč, tady je samý šitíčko, nebo co? No tak jsou tady různý věci. No tak počkejte, tak rozděláme si vohej nebo něco, ne? No můžeme. Tak, takže, počkejte, co to tady je? Tak co je tohle? Takzvaná kartička, s kterým si můžete... Je tady nožíček, je tady pilka. Já vím, no a na to nemá jako, že tady teď no, něco. Na to máme zase takovouhle pilku, na to řezání. Strunovou. Strunovou. Mm-hmm. Ale můžeme si jo, rozdělat... tohle jsem rád, že jste vzal sebou. Víte, na co to je? To ví každý. Mimo to. Prosím vás, taky mě půjde od života, tohle mám sebou. No někdy jo? Jako kdyby šla srna okolo, nebo co? Třeba v tom budete... Uschováte do toho sirky, uschováte do toho mobil. Nebo do aby čeho? To ne, do jo, nic. Takhle. Aby to nezvlhlo. Jo, že si do toho samozřejmě dá mobil, aby nezvlhnul. No, nebo sirky si do toho dáte, zápalky. Jo, takhle to by tady mělo být napsaný pozor, jiné užití. No, nebo si v tom odnesete až 5 litrů vody na pití. Jo, takhle. No, dáte si to do ponožky. A lidi pak koukají z války. Vyjděte z lesa. Musíte. Voděnka. Přežívám. Přežil se. Přežil se. Viděl jsem s tím rozdělávat i oheň a ještě jsem to neskoušel. No dobře. A co teda, co je tohle? To víte, ne?
Co je to? To je trout. To je čistá bavlna. S tím se trout má několik použití, ano. To otevřte. Jak trout? To je čistá bavlna vevnitř. A rozděláte oheň s tím. Krásně. Jedním škrtnutím. No ne, ale vypadalo to jak tampon. No samozřejmě, budeme. No, se z něho můžete napít. Z tamponu. No samozřejmě. Rosa, která rosu můžete rovnou pít. Prosím vás, čili v prezervativu si nesu vodu. Když ji najdete. Tamponu se napiju. To je kurz jak řemen, hele. Jo, musíte to mít sebou. A jak si z toho napiju? Ráno, když je rosa, se rozbalíte. Natáhnu si rosu. Natáhnete rosu, vyždímáte. A pak si vyždímám tampon. Samozřejmě. Pak si dojdu do prezervativu pro vodu. Začíná mě to bavit. No a dál? No, cukr. Cukr, to je jasný, tady by byl zesláblej. Samozřejmě, můžete s ním taky rozdělat oheň při použití cukru a hypermanganu, ten je tady. Aha. Jo, ten tak se dá taky rozdělat. No tak ho rozdělejte třeba tady v popelníku, takhle si budeme to rozdělávat. Nebo nějak uděláme snadno oheň. Zkusíte si to? No já bych nerad zapálil divadlo, tak to udělejte, když tak vy. A tak to no, tady v tom popelníku, v tom popelníku. To ne. No, kdyby to ještě hodně hoře, tak já jdu pryč. To já taky. No. A co to, no? To je škrtadlo. No to já vidím. No, takže. Ne, ono v tom popelníčku. Já vím, výmluvy, ale český výmluvy. Nic, tak já se natáhnu zatím a četbu nemáte sebou? No. Jo, takhle už to jde. No. No a proč škrtáte takhle, nemáte sebou sirky? No ty tady samozřejmě taky máme, a sirky vám můžu zvrhnout. Tady vám nikdy, toto vám nikdy nezvrhne. Jak to víte, tohle zvrhne. No zvrhne, ale funguje to i z uhlí. Jo, no tak dobře, ale je to dost protivný. No a tohleto? Co? To je píšťalka, s tou si můžete zavolat pomoct. Jo, tak já myslím, že si můžu dělat muziku místo rádia. To můžete taky. Tak dobrý, tak na mě to stačilo. Já myslím, že se to přežídá, že to není zase tak náročný, protože v podstatě on stejně vám nikdo nepomůže, že jo, když vám je nejhůř. Musíte si pomoct sám, no samozřejmě. No, tak to jsem chtěl vědět. To se musíte u nás naučit. No tak to jsem se naučil, ne? No tak za tři dny. Hele, to základní. Nosit si vodu v prezervativu. Zatopit si tím tamponem. Ono se ukazuje, že tyhle věci se dají vlastně tak dobře používat a no, tak jako málo se to používá takhle. No používá se to na jiný věci. No to kdyby vím, to já jako vím. To ty firmy. Víte to ještě, jako díky, ale ještě, jako ještě. No samozřejmě, kdyby tam ty firmy napsaly ještě, na co se to dá ještě jak použít, tak by možná by měli větší prodej. Je otázka, jestli se nedá na to použít ještě něco lepšího, než co vy jste vymysleli. No to jsme my nevymysleli, to už no tak možná to myslel někdo, kdo nikdy nic jiný pomůcky v ruce neměl, že jo? Jsou to ty základní, samozřejmě jsou další a další. No. Filtrace vody. Vy vlastně se nesmíte někde z něčeho napít v dnešní době. Jedině někde v horách z nějakého potůčku, někde v nížinách hned se může dostavit průjem zvracení. No. Si tu vodu musíte desinfikovat. Musíte jít se podívat po prameni, jestli tam neleží mrtvá srna. Samozřejmě, 500 metrů. Leží nahoře, hele, a vy dole to hrkáte, no, že? To se, samozřejmě, no, ale musíte zkontrolovat. No, ale on je 4 km potůček, takže se nenapijete, no. Dešťovou vodu, jak bych si upravil? Dešťovou vodu můžete pít rovnou. Rovnou? Rovnou si ji nachytat a rovnou si ji rovnou pít. Počkejte, i na Ostravsku. No tak v posledních záběrech, co jsem viděl, tak tam bych taky neriskoval samozřejmě. No, že bych si to nechal napršet do skleničky ve Vítkovicích a hrknul to do sebe. Kdyby to bylo žlutý, tak asi ne, ne? Asi určitě ne, ale dešťová voda se dá pít, dá se vymačkat mech. Cože se dá? Z mechu voda, když jo, si mech vymačkáte. Tak z toho, taky nevzniknou žádné žaludeční problémy. Z mechu, ano, když vymačkáte vodu. Ale nesmí to ležet na nějaké stezce pro zvířata, ten mech rost, jo, aby takže, náhodou no, to je podobný nebyl jako s tou vodou. Neřív asi 3 hodiny zkoumat se v okolí. Mezi no tím jako mě vyschne ten mech, že jo? No, takže budete počkám, až naprší druhý den, nebo zavlhčí se rosou. No a do toho mi tam uhyne prase a je to zničený. O tom to je, ale. No potom to je. No. No tak vidíte, že já bych přežil. No přežil byste, samozřejmě. No proto jsem tady kytary, že? Amar Ibrahim!
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima. A tak my bychom si mohli vyrazit takhle, pan Labuda, paní Janouchová a já, že bychom jeli tu dvojku. No tak. Co je dvojka? No dvojka, tam už nemáte ten spacák. Není spacák. Není spacák. To by nám asi nevadilo, ne? No. Já myslím, že bychom si v tom mechu mohli dobře vyspat. No, přesně tak. Mech je moc listí, spíš zahrabat se do listí. No pak bychom se olipili. No, ale to je pravda. Pane Labudo. Já bych sem tančil. Vy jste se zahrál, ale...